Ahoj všichni, takže zase jsem už dlouho nebrala adventní kalendář, nevím, nejde mi to nějak dodržet, takže dneska je, skončili jsme 5. nebo 6. ne 5. a je dneska 10. takže musíme, tak 6. Tak krásná. 7. Kinder Bueno, moje nejoblíbenější. Kosmička taky. Jakoby mám rád, ale víc mám rád oříška než tu čistou. Ale tež mám rád. Tak, 9 je zde. No, konečně s oříškama. A 10 je tady. Jsme dobrali a jdeme na můj druhý měsíc. Tady to je úplně stejné, že jsme skončili 5. takže jdeme na 6. To vůbec nevypadá, jak by to bylo 24 políček. Tady 6. Ještě jsem viděl někde aj obou strany kalendář. Ale to asi není. Taková krásná hvězdička. 7. Jo, kde je 7? No není obou strany. To je 8, to vidím, ale 7. Už lidi, tak počkejte, já vás stopnu a uvidíme se u 7. Tak, už jsem to našel, jelikož jsem zjistila, že to je tady překryté a to je 7. Můžete vidět. Toto jsou takové sáně. Nevím, jestli to vidíte. Tak, 8 je hned pod tím. To je čepka. Čepička. 9. Tady. To je dort, jestli vidím dobře. Napište mi do komentářů, jestli to je dort. No a poslední 10. To je jmeny. Takže mějte se hezky, doufám, že už jste se podívali na mé nové video. Moje večerní rutina a uvidíme se u dalšího rozbalování nebo u nějaké vánočnické čepice, co vám prozrazovat nebudu. Mějte se hezky a ahoj.